Nokia Lumia 920 je vybavena super citlivým displejem, který jehož citlivost si můžete nastavit i respektive zapnout v nastavení. Takže nakonec se ten telefon dá ovládat nejen rukama v rukavicích, ale také různými předměty. Tady vám ukážu, že třeba se vůbec nemusíte bát to zkusit třeba i tím nožem, protože odolné sklo Gorilla Glass už se postará o to, že na tom displeji vůbec nic nezbyde. Takže nějaké škrábance nebo tak, na to můžete zapomenout. Ještě si ukážeme právě tu rukavici. No, tady vidíte, že i v zimě to přijde vhod, když můžete třeba snadno přijmout hovor, nebo se podívat do kalendáře, nebo se podívat do galerie a podobně. Na nějaké ty detailní změny v nastavení ty rukavice se moc nehodí, protože je docela problém se trefit do nějaké nabídky. Nicméně nějakým tím tréninkem se určitě zdokonalíte.